Voilà, courage. Tak tedy s novou odvahou do toho. Nous allons reprendre notre étude. Tak se znovu pustíme do našeho studia. Et vous voyez que j'ai déjà usé un traducteur. Všimli jste si, že už jsem oddělal jednoho překladatele Je suis en train d'en user un deuxième. a právě se chystám oddělat toho druhého. Mais l'autre va reprendre des forces. Ale druhý zatím se vzpamatuje. Merci en tout cas à nos traducteurs. C'est un travail difficile que la traduction. V každém případě překlad je těžká práce. Il faut beaucoup de concentration. To k tomu třeba hodně soustředění. Et merci d'avoir donné à des frères, des sœurs aussi, le don de traduction. No a tak děkuju, že Pán Bůh dává taky dar překladu našim bratrům a sestrám. Voilà, nous voulons essayer de rentrer maintenant plus spécifiquement justement dans le cadre de la spiritualité catholique romaine. A tak tedy teď už se pustíme do studie, která bude mít jako rámec název katolická spiritualita. Parmi les chrétiens du monde occidental, dans le monde occidental, Mezi západními křesťany v západním světě l'Église catholique romaine a certainement la plus longue tradition en matière de spiritualité. má, co se týče spirituality, katolická církev bez pochyby nejdelší tradici. Elle s'est intéressée très tôt à la spiritualité, Katolická církev se o spiritualitu zajímala již velmi záhy. a recherché cette spiritualité, à l'intensifier. Snažila se jí prohlubovat a zintenzivňovat. Et l'intérêt du clergé pour les choses spirituelles n'est pas nouveau. Zájem kněžstva o spiritualitu není nic nového, není ničím novým. L'Église a besoin de chefs spirituels pour nourrir l'Église. Církev potřebuje duchovní vůdce, duchovní předáky. Et les responsables d'Église doivent être préparés à assumer à la fois leur rôle d'enseignant et leur rôle spirituel. A kněží potřebují se naučit vycházet vstříc potřebám duchovním a zároveň učit lid. Et c'est ainsi qu'un auteur, René Laurentin, A tak jeden autor jménem René Laurentin dans son rapport sur Vatican II, ve své zprávě během druhého vatikánského koncilu invite les hommes de robe, donc les prêtres, vyzval evropské kněze a vůbec národy, à reconnaître le rôle, le caractère élevé de leur mission. aby pochopili svoje vznešené poslání, svou vznešenou roli. Ce rôle important de la dimension spirituelle. A sice důležitost toho duchovního rozměru v jejich práci. Et ainsi cet homme, Laurentin, A tento muž, Laurentin, parle d'exemplarité, de perfection dans le domaine spirituel. hovoří o důležitosti vzoru v oblasti spirituality. Et il invite justement à ce que cette spiritualité soit fondée sur la parole de Dieu. A zdůrazňuje, že spiritualita se musí zakládat na Božím slově. C'est un catholique romain qui dit cela. A prosím, dávejte pozor, povšimněte si, že tohle říká římskokatolík. Et cela est important parce que souvent la spiritualité est abordée en dehors de la Bible. Víte, tohle je důležité protože mnohdy je spiritualita chápána jako něco, co může existovat mimo Bibli. Il est important justement que cette spiritualité ressorte à tous les niveaux de la théologie. Je to důležité protože spiritualita by měla prostupovat vlastně všemi disciplínami teologie. Et nous devons trouver un équilibre justement entre la théologie, la doctrine et la vie pratique spirituelle. A je důležité, abychom našli rovnováhu, vyváženost mezi učením, tedy teologií a spiritualitou. Je pense que vous connaissez tous le livre Les 27 croyances fondamentales. Předpokládám, že každý z vás zná knihu 27 výročních článků. U nás vyjde příští rok. Alors vous avez peut-être lu ces 27 croyances fondamentales très vite. Non, vous ne connaissez pas?
le livre Les 27 croyances. dans Simon. Ah bon. Bientôt alors, vous allez bientôt connaître. Brzy ji poznáte. Mais si vous avez l'occasion d'approcher ces 27 croyances en anglais, par exemple, puisqu'elles ont Ale tak été kdybyste un si gros livre, přečetli zatím v angličtině, dobře, et je vous invite à être attentif quand vous aurez ce livre. pak vás vyzývám, abyste si ji přečetli velmi pozorně. Et rechercher les indices de spiritualité. Abyste si povšimli známek duchovnosti v ní. Et je ne veux pas vous décourager, Nechtěl bych vás nějak zklamat, mais vous aurez une difficulté à trouver des éléments vous invitant à devenir spirituel dans ce livre. ale přesto tvrdím, že byste velmi těžko zde našli nějaké prvky, které by vás vyzývaly k jakémusi duchovnímu pojetí života. C'est un livre qui présente effectivement la doctrine adventiste. Je to kniha, která představuje adventistické učení. C'est un petit peu notre catéchisme. Je to svým Notre způsobem livre de jakýsi catéchisme. náš katechismus. C'est à partir de là que nous enseignons, Na jejím základě vyučujeme, que nous invitons les gens, la société à devenir chrétiens. na jejím základě také lidi seznamujeme s naším učením a chceme, aby se stali C'est le křesťany. commentaire que nous faisons de la Bible. Je to komentář, je to náš komentář, tak jak my rozumíme Bibli. C'est la compréhension que nous en avons. Je to pochopení, porozumění, současné porozumění, naší porozumění Bible. Et bien souvent, dans notre Église, nous pensons que enseigner la doctrine, c'est suffisant. A velmi často se domníváme, že vyučovat učení nebo doktrínu, že to stačí. Et dans ce livre, les 27 croyances fondamentales, A v této knize 27 článků víry il n'y a pas une invitation à la réflexion spirituelle. není jediná výzva k duchovní reflexi, k duchovnímu uvažování. Comme si cela devait venir naturellement, spontanément, après la doctrine. Jako kdyby se předpokládalo, že je to něco přirozeného, že to přijde přirozeně, samo. Alors qu'en opposition, A proti tomu nous découvrons que le catéchisme catholique, vous avez peut-être vu, alors là c'est un gros bouquin qui est paru dans plus de 100 langues, un gros bouquin, le catéchisme, le nouveau catéchisme catholique. možná, že se vám dostal do ruky, na rozdíl od toho, co jsem řekl, katolický katechismus. Je to kniha, která už byla přeložena víc než do 100 jazyků, tak jistě o něm víte. Eh bien, vous serez étonné de découvrir qu'il y a des dizaines de pages faisant référence à la vie spirituelle. Budete překvapeni, když jim budete listovat a zjistíte, že tam jsou desítky stran zasvěcené pojednání o duchovním životě. Et c'est ainsi que dans leur livre de référence doctrinale, A tak v této knize, kdy také jsou tam určité odvolávky na jisté body učení, les catholiques romains invitent les croyants à plus de spiritualité. katolická církev jako kdyby vedla své věřící k tomu, aby pojala to učení duchovně. Et ils ont écrit des dizaines de pages pour inviter les croyants à être plus spirituels. A tak napsali desítky stran, aby vedli své věřící k tomu, aby žili duchovnějším životem. Et dans notre Église, eh bien, nous avons du mal à inviter à plus de spiritualité. V našich sborech ale se to tak zcela nedaří. Mais demain, nous reviendrons sur cet aspect et nous essaierons de développer plus en profondeur. Zítra se k tomuto vrátíme a pokusíme se na to podívat trochu podrobněji, trochu hlouběji. Mais pour l'Église catholique, l'intention est claire. Ale co se týče katolické církve, její záměr je zcela zřejmý. Il s'agit de faire se rencontrer la théologie, la doctrine avec l'expérience pratique spirituelle. Jim se jedná o to, aby učení bylo v jednotě s praktickou, každodenní křesťanskou zkušeností. Pour un catholique, la formation de ses cadres, eh bien, est prise au sérieux. Pro katolickou církev výchova jejich vedoucích a lidí, kteří mají vliv, je něco prvořadě důležité. J'ai à la maison le programme d'un grand séminaire catholique.
Mám doma program výuky v jednom katolickém semináři. C'est le bulletin, donc le programme pour les étudiants séminaristes. Je to tedy program studia, nebo osnovy, chcete-li, studia na takové pro seminaristy na katolickém semináři. L'université donc du Sacré-Cœur de Détroit aux États-Unis, la ville de Détroit, le séminaire du Sacré-Cœur. Ten seminář konkrétně je to seminář, který se jmenuje Sacré-Cœur a město se jmenuje Detroit. Détroit aux Je to ve États-Unis. Spojených státech. Et dans ce bulletin, on peut lire le programme spirituel. No a tak tam si můžete podívat na ten duchovní program v těch osnovách. Et en lisant ce programme, j'ai ouvert des yeux comme ça. A když jsem to četl, tak jsem tedy zíral. Ils offrent plus de 20 cours, 20, 2 fois 10. Ils offrent plus de 20 cours de spiritualité. Tak v tomto jejich plánu studijním mají 20 a říká bratr, prosím tě, 2x10, 20, jo, abych dobře rozuměl, dobře pochopil. 20 hodin, 20 kurzů spirituality, duchovnosti. À côté de la philosophie, Vedle filozofie, de l'histoire, historie, de la sociologie, sociologie, de la compréhension justement de l'Église, du dogme, de la doctrine. porozumění, učení, doktríny. Ils offrent 20 cours de spiritualité. Vedle toho mají 20 kurzů duchovnosti. Et les étudiants peuvent choisir quel type de spiritualité ils veulent découvrir. A z této nabídky si studenti mohou vybrat, jaký typ kurzu si chtějí vybrat. Et nous aurons l'occasion de reprendre justement en comparaison avec ce qui se fait dans nos séminaires de formation. A my budeme mít příležitost to porovnat s programem kurzů našich seminářů. Ce qui se fait donc à Andrews Université, Například s tím, co se nabízí na Andrews univerzitě, qui est la référence intellectuelle du monde adventiste. Co je vlastně nejvyšším studijním učilištěm teologickým mezi adventisty. Ce qui se fait en France, en Angleterre. Budeme moct vidět, co se nabízí za kurzy ve Francii a v Anglii. Et nous devons reconnaître que nous avons du mal à comprendre l'importance de la spiritualité dans nos écoles. A musíme si přiznat, že v našich školách se tento předmět zanedbává. Et l'Église catholique a compris. Naproti tomu katolická církev pochopila A compris l'importance spirituelle pour ses cadres. důležitost duchovnosti, spirituality ve výchově svých kádrů. Alors je voudrais vous rassurer tout de suite. A hned bych vás chtěl ujistit, Je ne suis pas en train de vous dire que l'Église catholique romaine doit être notre modèle. že naprosto vás nechci přesvědčit o tom, že katolická církev by ve všem měla být naším vzorem. L'Église catholique romaine n'est pas notre modèle de spiritualité. Ani co se týče spirituality, katolická církev by neměla být naším vzorem. Par contre, je crois qu'elle peut exciter notre intelligence à comprendre le principe de l'importance. Ale na druhé straně by nás to mělo vést k tomu, abychom si uvědomili důležitost tohoto tématu. Le principe de spiritualité nous intéresse. Zásada duchovnosti by nás měla prvořadě zajímat. Nous avons besoin de former nos cadres pasteurs, les anciens d'église. Měli bychom v tomto smyslu vychovávat naše kazatele, naše vedoucí církve, starší a tak dále. Les responsables de jeunesse. Vedoucí mládeže. A plus de responsabilité dans le domaine spirituel. A vést k větší zodpovědnosti v oblasti duchovnosti. J'ai ici une lettre qui me dit ce qui a été décidé lors d'une conférence à Loma Linda. Mám zde v rukou dopis, kde mám zprávu, co se událo při jedné konferenci na naší univerzitě v Loma Linda. Je crois que l'Église adventiste est en marche vers la spiritualité. A to mě přesvědčuje o tom, že církev adventistů začíná směřovat k větší duchovnosti. Nos responsables, je dirais au plus haut niveau, sont conscients de cette nécessité. Že ti nejvyšší naši představitelé si uvědomují důležitost duchovnosti.
Et c'est ainsi que le 21 mars 1997, donc il y a quelques semaines, quelques A mois, tak tedy tady je řečeno, že 21. března 1997, tedy je to několik měsíců, il y a donc une conférence qui s'est achevée à Loma Linda, un se séminaire, konala v semináři teologickém na Loma Lindě, což je naše univerzita v Kalifornii. il y avait 115 participants Bylo tam 115 účastníků na ní de 49 pays. z 49 zemí. Donc des représentants du monde entier, le monde des écoles. Mohli bychom říct, že to byli představitelé vlastně našich škol z celého světa. Les présidents d'université, les présidents des écoles étaient là. Předsedové představení našich škol, našich univerzit byli přítomni. Avec les présidents des divisions. Byli tam také předsedové našich divizí. Et la question était A otázka zněla, comment développer la dimension spirituelle dans nos écoles. jak rozvinout tu duchovní dimenzi v našich školách. Et notre président, donc Robert Falkenberg, Předseda generální konference Robert Falkenberg a déclaré prohlásil, que la raison première pour laquelle l'Église adventiste a établi un système d'enseignement est la formation spirituelle de la jeunesse. Prohlásil, že tím prvním důvodem, pro který církev adventistů vytvořila vzdělávací systém, je duchovní výchova mládeže. La raison de nos écoles, Ten důvod k existenci našich škol je dirais la raison de nos églises, a důvod existence našich sborů, bych si dovolil říct, est de développer chez tous ceux qui viennent, je rozvíjet ve všech těch, kteří do nich přicházejí, que ce soit les étudiants dans les écoles, ať už to jsou studenti v našich školách, que ce soit les membres dans nos églises, ať už to jsou členové v našich sborech, de développer cette dimension spirituelle, rozvíjet ten duchovní rozměr, tu duchovní dimenzi, de nous permettre d'être à l'écoute du Seigneur, a která by nám dovolila, abychom se vystavili tomu božímu hlasu, abychom byli schopni zaslechnout, co nám Pán Bůh chce říct. de reconnaître que Jésus, le Saint-Esprit, est présent au milieu de nous. Rozpoznat, že Ježíš je v našem středu. Duch svatý je v našem středu. C'est vrai que nous pouvons croire, nous avons la foi, Je pravda, že můžeme věřit, že máme víru, mais la foi se nourrit d'expérience. ale víra je živá, se živí ze zkušenosti. Et s'il y a tant de gens qui abandonnent la foi, A jestli je tolik lidí, kteří opouštějí víru, c'est parce qu'ils ne vivent pas d'expérience. pak to je proto, že nežijí svoji duchovní zkušenost. La foi reste là en haut dans le plafond. Víte, víra je něco, co nám zůstává tady nahoře, někde na stropě. Elle reste au niveau intellectuel. To může být prostě něco pouze intelektuálního. Et finalement, cela devient un autre système philosophique A nakonec to pojímáme jako jeden z filozofických systémů, sans expérience. aniž bychom měli praktickou zkušenost. Et les croyants se dessèchent. A potom to křesťanství v nás vysychá. Oui, la spiritualité est importante pour tous. Ano, spiritualita je něco důležitého, něčím důležitým pro každého z nás. Et l'Église catholique romaine eh bien, a reconnu que les besoins sont identiques pour tous. A to je to, co katolická církev pochopila, že tuto potřebu mají všichni. Les gens ont pratiquement tous les mêmes besoins Všichni lidé, prakticky všichni lidé mají stejné potřeby, parce qu'ils font face à la même réalité. protože čelí stejné skutečnosti, stejnému světu. Chaque croyant a les mêmes questions. Každý věřící má prakticky stejné otázky. Il se pose des questions au sujet de Dieu, Kladou si otázky ohledně boží existence. des questions concernant la vie, concernant la mort, Otázky ohledně života, ohledně smrti. des questions concernant le péché, Otázky o hříchu. des questions concernant le jugement. Otázky, které se týkají soudu. Et vous posez ces questions. Vy také si kladete tyto otázky. Et les catholiques romains se posent les mêmes questions. A římskokatolíci si kladou naprosto stejné otázky.
Et qui va les aider justement à résoudre ces questions? A kdo by jim měl pomoci vyřešit tyto otázky? Des questions qui sont liées directement à leur vie spirituelle. Otázky, které se přímo vážou na jejich duchovní život, na jejich duchovní zkušenost. Est-ce que ce sera le prêtre Měl by to být jejich kněz pour les catholiques romains? Pro římskokatolíky? Les pasteurs pour le monde protestant? Nebo faráři pro protestantský svět? Les imams pour les musulmans? Imámové pro muslimy? Les rabbins pour les juifs? Rabíni pro židy? Qui va répondre à ces questions spirituelles? Kdo by měl odpovídat na tyto duchovní otázky? Il est important de reconnaître que l'Église a besoin et que les croyants ont besoin de guides spirituels. Z toho vyplývá, že věřící, všichni věřící mají potřebu duchovních vůdců. Des hommes, des femmes qui vont pouvoir les aider justement à développer cette dimension spirituelle. Muže, ženy, kteří jim pomohou rozvíjet tuto duchovní dimenzi. C'est ainsi que l'Église doit faire face à des réalités spirituelles. A tak je jasné, že církev tady stojí tváří tvář této skutečnosti a této výzvě. Et il est important que chacun puisse expérimenter chaque jour, je dirais, la présence spirituelle du Seigneur. A jde tady o to, aby každý křesťan denně zakoušel Boží přítomnost ve svém životě. Et c'est ainsi qu'historiquement, l'Église catholique romaine a été confrontée très tôt à ces problèmes. A tak historicky katolická církev této potřebě čelila relativně a dost brzy. Et d'une certaine manière, ils ont essayé de répondre aux besoins des croyants, des fidèles, A tak se pokoušeli odpovídat na tuto potřebu svých věřících au travers de ce que l'on a appelé les ordres monastiques. prostřednictvím toho, čemu se začalo říkat mnišské řády. Ces ordres monastiques qui sortaient de l'Église catholique romaine mère, A tak tyto mnišské řády, které vyšly z matky církve, qui d'une certaine manière se révoltaient contre le pouvoir en place, které se jistě svým způsobem také vzepřely její moci, eh bien, se retiraient dans un endroit, dans un monastère, se uchýlili do nějakého kláštera et vivaient là plus intensément, je dirais, la réalité de la foi, du moins essayer de la vivre. a tak se pokoušeli zde žít intenzivněji svoji duchovní zkušenost. Tedy pokoušeli se. Mais vous pouvez imaginer que ces gens-là, eh bien, n'étaient pas formés. Ale uvědomme si, že tito lidé nebyli k tomu vychováni. Et lorsque l'on lit, je dirais, l'histoire de ces ordres monastiques, A když se čtu dějiny těchto mnišských řádů, on est effrayé de voir ce qui se passait comme pratique. pak žasnu nad tím, co se prakticky v nich dělo. C'était invraisemblable, incroyable. Skutečně to bylo něco neuvěřitelného. Il y avait des débordements spirituels dans tous les sens. Víte, tam docházelo k extrémům ve všech směrech. Et tout cela, eh bien, était traduit d'une manière très, très émotionnelle. Všechno se dělo velmi emocionálním, velmi citovým způsobem. Chacun pensait ou croyait avoir la révélation. Každý z nich se téměř domnívá, že má nějaké zvláštní zjevení. Beaucoup de ces prêtres ne savaient même pas lire. Přitom mnoho z těch kněží neumělo ani číst. Et c'est ainsi qu'un auteur catholique du nom de Mouret A tak jeden katolický autor, který se jmenoval Mouret, en parlant d'un de ses premiers séminaires de formation, když hovořil o jednom z prvních výchovných vzdělávacích seminářů, et nous sommes donc en 420 au 5e siècle donc de l'ère chrétienne. Jsme v roce 1480, tedy asi tak v 15. století. Cet auteur catholique dit Tento katolický autor řekl, que aujourd'hui on n'imagine pas že dnes bychom si nedovedli představit, à quel point la formation de ces hommes était déplorable, c'est-à-dire catastrophique. do jaké míry výchova v ten vzdělávací systém těch tehdejších mnichů byl prostě hrůzostrašný, katastrofický. Et naturellement, l'Église catholique romaine allait être consciente de cette lacune, de ce problème.
Katolická církev si uvědomovala tento problém Et peu à peu, ils allaient construire, ils allaient se structurer. a tak pomaličku začali tady něco budovat. Začali budovat určitou strukturu. Il y a eu quelques-uns de ces hommes, je vous en cite quelques-uns. A tak bych vám mohl jmenovat některé z těch mužů, Il y a eu par exemple Anselme. jako například Anselm. Bon, je ne vais pas vous donner les dates pour pas alourdir, hein, c'est pas la peine. Nebudu Mais vám uvádět, c'est au Moyen Âge, hein, 11e siècle, comme ça. nebudu vám uvádět dobu, ve které žili, ale hovoříme v jeho případě o 11. století, hovoříme ale o době středověké. Donc il y a eu Anselme, il y a eu Abélard, Nebo Abelard et puis bien sûr Thomas d'Aquin, a potom Tomáš Akvinský, qui allait imposer, je dirais, une rigueur intellectuelle, je dirais, à la dimension spirituelle. kteří se pokoušeli vytvořit jakýsi duchovní vzdělávací systém. Et puis, bien sûr, il y allait y avoir cette harmonisation de la raison et de la foi. Pokoušeli se vytvořit dát do souladu rozum a víru. Il était important donc pour l'Église catholique, eh bien, d'avoir cette structure de formation. Pro katolíky bylo tedy velmi důležité vytvořit nějakou takovou vzdělávací strukturu. Et au fil des siècles, et notamment avec la Renaissance, eh bien, tout cela s'est structuré davantage. A během staletí a zvláště během renesance se tyto vzdělávací systémy vytvářely a dotvářely. Et c'est ainsi que nous arrivons au XVIe siècle A tak se dostáváme do 16. století avec un individu du nom de Charles Borromée. a setkáváme se zde s mužem, který se jmenoval Charles Borromée, Ou dans ce séminaire qu'il dirige, který byl vedoucí jednoho takového semináře. on va mettre l'insistance sur la formation intellectuelle et spirituelle. Kde se dával důraz na jak intelektuální, rozumovou, tak také na spirituální, tedy duchovní stránku výchovy. Donc vous comprenez que la spiritualité n'est pas simplement une évaporation de l'esprit. Všimněte si tedy, že se zde setkáváme s tím, že pro ně duchovnost to nebylo jenom nějaké výpary ducha. La vie spirituelle doit s'apprécier et s'appréhender aussi au travers des qualités intellectuelles. Spiritualita by měla být pojata také, anebo vázána na intelektuální rozumovou kvalitu. Et c'est ainsi que, toujours au XVIe siècle, par exemple à Reims, en France, A tak například v 16. století pořád ještě v Remeši, donc à Reims, en France, au XVIe siècle, a tak v Remeši v 16. století on va insister sur la piété, se zdůrazňoval se pietismus, zbožnost. sur l'étude Dával se důraz na studium Božího slova et la discipline. a na kázeň, na disciplínu. Donc vous voyez que la compréhension de la spiritualité s'élabore, s'harmonise, se construit. A tak si všimněte, že tady dochází k určitému vývoji, že ta spiritualita se jaksi rozšiřuje a že má i jiné dimenze. Et c'est au concile de Trente, A na koncilu v Trentu, je vous donne la date, 1543-1563, a dám vám taky zde datum, ten trval od roku 1543 do roku 1563, que l'Église catholique romaine va définir les règles de formation de ses prêtres. Katolická církev formuluje výchovné principy svých kněží, svých duchovních. Et vous comprenez que le niveau, je dirais, intellectuel et spirituel aussi de ces prêtres va s'élever. A chápete, že na základě této skutečnosti intelektuální i spirituální úroveň katolických kněží prudce začíná stoupat. Et si je vous ai raconté tout cela, A jestliže jsem vám toto všechno vyprávěl, c'est pour vous signaler, vous dire
Pak proto, abych vás upozornil, abych vám řekl, que la spiritualité, eh bien, n'apparaît pas par hasard. že spiritualita prostě nepřichází sama od sebe. Et surtout qu'elle ne souffre pas, qu'elle ne supporte pas l'improvisation. A především, že nesnáší improvizaci. Car l'improvisation dans le domaine spirituel peut être dramatique. Protože improvizace v duchovním životě může se stát něčím dramatickým. Et certains mouvements charismatiques aujourd'hui sont là pour le démontrer. A některá charismatická hnutí dneška jsou toho dokladem. Il y a par exemple un mouvement charismatique nouveau qui se nomme le mouvement de Toronto. Možná, že jste zaslechli, že se objevilo jedna nová vlna charismatického hnutí, které se jmenuje charismatické hnutí z Toronto, nebo toronské charismatické hnutí. On l'appelle Toronto parce qu'il a commencé à Toronto, donc la ville au Canada. Nazývá se Toronto, nebo toronské, protože vzniklo, nebo začalo v Torontě, v Il a Kanadě. des ramifications, des branches en Europe maintenant. A rozvětvilo se do celého světa také do Evropy. Et ils sont arrivés à Berne, en Suisse. Také se objevili v Bernu, ve Švýcarsku. Il paraît que les Bernois sont des gens très lourds. No a zdá se, že Švýcaři, zvlášť Berňané, jsou takový trošičku Très traditionnels. pomalejší, tradicionální, tradičně zaměření, založení, Ils ne bougent pas beaucoup, surtout dans le domaine religieux. kteří v duchovním životě nemají rádi změny. Et pourtant, dans cette ville de Berne, A přesto v Bernu il y a des centaines, paraît-il même des fois des milliers de gens qui se réunissent. jsou stovky a zdá se, že dokonce tisíce lidí, kteří se scházejí. Et vraiment, c'est l'explosion charismatique. A skutečně zde můžeme hovořit o jakési charismatické explozi, letniční explozi. Parler en langue, ça n'est plus rien. Mluvit jazyky to už dneska nic neznamená. Mais maintenant, il y a des formes extatiques. Les gens tombent par terre. Dnes už se jedná o určité extatické projevy, prostě jsou ve vytržení, kde lidé padají na zem. Il y a des gens qui se déshabillent. Lidé, kteří se svlékají. Et tout cela au nom du Saint-Esprit. A samozřejmě všechno tohle ve jménu Ducha Svatého. Une aberration donc dans le domaine spirituel. Prostě zvrácenost v duchovním světě. Et c'est pour cela que nous devons bien sûr, en tant qu'Église, être prudents, je dirais, dans toutes ces manifestations spirituelles. A tak bychom měli v našich sborech, v naší církvi, být na všechny tyto duchovní projevy být velmi, velmi pozorní, velmi opatrní. Nous devons nous ouvrir, Měli bychom být otevření, nous devons être ouverts à l'esprit, měli bychom být otevření působení ducha, mais aussi être prudents concernant ces choses de l'esprit. ale měli bychom být velmi opatrní, co se týče duchovních projevů. Et c'est pour cela que nous devons être toujours ramenés comme protection à la parole de Dieu. A jako štít by nám měl vždycky sloužit Boží slovo. Et nous découvrons que même dans les milieux catholiques romains, eh bien, l'on revient à la Bible. My jsme svědky toho, že dokonce v katolické církvi dnes jsme svědky návratu k Božímu slovu. Il y a quelque temps, j'ai visité un monastère. Přednedávnem jsem Nabíjí. navštívil jeden klášter. C'est tout près de Collonges-sous-Salève. Je to velmi blízko Collonges, Souselev. C'est l'abbaye de Hautecombe. Hautecombe. Je to klášter, který se nazývá Vysoká Komb. No. Hautecombe. Komb. Et c'est une communauté charismatique. A prosím vás, jedná se o letničního charismatické společenství, Mais je dirais, ils sont des charismatiques calmes. ale já bych je nazval takové klidné letniční křesťany. Il est intéressant de voir que dans cette communauté, Je zajímavé si povšimnout, že v tomto společenství il y a des milliers de jeunes qui tous les ans viennent participer à une retraite spirituelle. že tisíce mladých lidí přichází do těchto klášterů, aby se podíleli na jejich duchovní zkušenosti. Qui a dit que les jeunes n'étaient plus intéressés par les choses spirituelles? Prosím vás, kdo si dovoluje dneska říct, že mládež
se nezajímá dnes o duchovní život. Des milliers de jeunes viennent en rassemblement pour écouter le silence. Tisíce mladých lidí tam chodí, tam přichází každoročně, aby na jejich shromáždění poslouchali ticho, Pour méditer. aby tam meditovali. Et ils sont invités aussi à le faire sur la base de la parole de Dieu. A oni je zvou, aby to činili na základě Božího slova. Nous ne croyons pas, du moins je ne crois pas qu'il soit utile d'avoir un autre livre de méditation que la parole de Dieu. Já osobně se domnívám, že nepotřebujeme žádnou jinou knihu k našemu rozjímání duchovnímu, k naší meditaci, než Boží slovo. Vous pouvez méditer pendant des années sur la parole de Dieu. Celé roky můžete meditovat Boží slovo. Le Saint-Esprit saura toujours vous révéler ce qui est nécessaire pour vous au bon moment. A duch Boží vás vždycky povede k tomu, co je pro vás v tom daném okamžiku důležité. Et c'est ainsi que dans l'Église catholique romaine, eh bien, sa position concernant la Bible a positivement évolué. A tak jsme svědky toho, že v lůně katolické církve vztah k Božímu slovu se pozitivně rozvíjí v současné době. Car la connaissance de la Bible nous évitera justement de faire des expériences qui nous conduiront vers le mysticisme. La Bible nous permettra d'éviter des expériences mystiques. Bible nám umožňuje rozvíjet mystické zkušenosti. Dans l'Église catholique, il y a eu des mystiques célèbres. V katolické církvi se setkáváme se slavnými mystiky. Vous avez tous entendu parler d'Ignace de Loyola? Možná, že jste, nebo každý z vás slyšel o Ignáci z Loyoli, De Thérèse d'Avila? o matce, o Tereze Thérèse d'Avila? z Avily, Ou Saint Jean de la Croix? nebo o svatém Janovi z kříže. Ce sont des mystiques célèbres du XVIe siècle. To jsou slavní mystici 16. století. Et pour eux, la compréhension spirituelle était une compréhension mystique. Pro ně duchovní zkušenost rovnala se mystické zkušenosti. Pour eux, la vie spirituelle consistait à atteindre Dieu. Pro ně duchovní zkušenost znamenala dosáhnout Boha. À rentrer en quelque sorte dans la divinité. Vstoupit jakýmsi způsobem do božství. Ainsi que ce qu'ils considèrent comme l'âme, A tak to, co považovali a nazývali duše, l'âme qui pour le catholique romain eh bien, est d'essence divine, pro římskokatolíky duše je božského původu, božské podstaty, qui serait en quelque sorte un morceau de divin qui serait descendu dans l'homme. Oni pochápali duši jako jakýsi kus božství, kousek božství, které sestoupilo do jejich tělesného těla tedy. Leurs exercices spirituels consistaient justement à s'élever vers Dieu. A tak jejich duchovní cvičení, jejich duchovní exercicie byly zaměřeny k tomu, aby jejich duše byla znovu pozdvižena vstříc Bohu. Et ce n'est pas ce que nous voulons faire. Ale to my nechceme dělat toto. Nous n'avons pas besoin de le faire. My to nepotřebujeme dělat. Nous n'avons pas besoin de monter là vers et dans la divinité. My nepotřebujeme nějakým způsobem šplhat blíž k Pánu Bohu. En nous concentrant et en méditant. Tím, že budeme toho dosahovat naší soustředěností a technikami meditace. Souvenons-nous que Jésus est descendu. A to proto, protože Pán Ježíš se stoupil k nám. Le Saint-Esprit et Jésus, le Saint-Esprit sont déjà là. Duch Boží se stoupil, Ježíš i Duch Svatý jsou mezi námi. Et toute l'histoire du sanctuaire A celá symbolika svatyně nous instruit que Dieu est au milieu de son peuple. nás učí, že Bůh přebývá v uprostřed svého lidu. Nous n'avons pas besoin d'aller le chercher ailleurs, My nepotřebujeme ho hledat někde jinde, par des expériences mystiques. nějakými mystickými zkušenostmi. Non, Jésus, le Saint-Esprit, le Père sont déjà là, au milieu de nous. Ne, Otec, Syn i Duch Svatý jsou mezi námi, uprostřed nás. Et il est bien qu'il en soit ainsi. A bylo by dobře, kdyby to tak bylo.
Et c'est ainsi que les catholiques romains eh bien, ont souhaité vivre et amplifier justement leur expérience spirituelle. A tak katoličtí křesťané si přejí a touží stále rozvíjet svoji duchovní zkušenost. Et nous découvrons que de cette manière, l'histoire de la spiritualité A tak si povšimneme, že dějiny spirituality marche de concert avec l'histoire de l'humanité. Elle marche avec l'histoire de l'humanité. jsou v souladu s vývojem obecné lidské historie. Et chaque époque a eu ses crises de spiritualité. Každá epocha historická měla svoji krizi. Et c'est ainsi que de cette manière se dénote la fragilité ou la difficulté humaine à vivre une expérience spirituelle. A při takovéto příležitosti se ukázala ta křehkost naší člověčiny prožívat duchovnost. Et il incombe, cela fait partie de notre, je dirais, de notre travail, eh bien, de faire renaître cet aspect de la vie spirituelle. A tím vrcholem je v těchto krizích znovu vytvořit, znovu zrodit tu duchovní zkušenost. Et les catholiques romains ont contribué justement à nous aider à comprendre ce que pourrait être le principe d'une expérience spirituelle. Římskokatolíci nám pomáhají v tom, abychom pochopili, co je zásadou v tomto procesu. Le principe spirituel de l'expérience. Procesu prostě učení se spiritualitě, nebo jak bych to přeložil. Nous allons en rester là pour les catholiques. Tady si myslím, že stačí, co se týče katolické církve. Je pense qu'il est bien aussi que nous puissions parler un petit peu de l'histoire protestante, de ce qui s'est passé du côté protestant. A myslím si, že by bylo dobré, kdybychom se také povšimli toho, co se dělo v protestantském světě. Parce que la réforme protestante, protože reformace, protestantská reformace, ainsi que les mouvements issus de la réforme ont contribué eux aussi à faire progresser cette quête spirituelle. Přispěli i všechny ta hnutí, která vyšla z reformace, přispěli k rozvinutí pochopení duchovnosti. Ils ont aussi apporté et contribué justement à une meilleure compréhension de la vie spirituelle et des pratiques spirituelles. Přispěli k lepšímu pochopení a také prožívání duchovnosti. Et il y a plusieurs raisons, je dirais, à cet aspect protestant. A v tomto křesťanském světě k tomu bylo několik důvodů. Premièrement, za prvé, la parole de Dieu, eh bien, de nouveau a fait autorité. Boží slovo bylo znovu tou svrchovanou autoritou, chápáno jako ta svrchovaná autorita. Elle a été redécouverte et acceptée. Boží slovo bylo znovu objeveno a přijato. Deuxièmement, za druhé, la compréhension de la conversion exprimée par le baptême, eh bien, rendait sa signification. Nové pochopení významu křtu přispělo také k tomu pochopení duchovnosti. Il y avait un nouveau sens dans la compréhension de la vie spirituelle au travers du baptême. Došlo k novému pochopení duchovního života prostřednictvím nového pochopení významu křtu. Et bien sûr, il y a eu cette redécouverte aussi, troisièmement, du concept du sacerdoce universel. A za třetí, nové pochopení všeobecného kněžství. Quatrièmement, il y a eu aussi la théologie de la grâce qui a contribué à nourrir la vie spirituelle. Za čtvrté, v protestantismu došlo k novému pochopení teologie milosti, které přispělo k novému a lepšímu pochopení spirituality. Et il faut savoir que tout au long de la réformation protestante et de ses héritiers, a tak je třeba přiznat, že během celé reformace a také jejich dědiců la pratique spirituelle allait être remise en question. Byla
la pratique, la pratique spirituelle allait être remise en question. byla znovu rozdiskutována ta spirituální praxe. Il n'y avait pas un seul mode de vie spirituelle ou d'expérience spirituelle. Oni vlastně neměli žádný způsob, jak spiritualitu prožívat. Mais chaque église allait apporter sa pierre, sa contribution. A tak každá z těch církví k tomu přispěla svým způsobem, jakým si bratr říká, vlastním kamenem k tomu přispěla k této stavbě. Et maintenir cet aspect spirituel était un défi au sein du protestantisme. A právě tento duchovní rozměr v protestantismu se stává jakousi novou výzvou. Car il faut savoir qu'un des problèmes du protestantisme Protože je třeba vědět, že jedním z problémů v protestantismu était de se libérer du système philosophique hérité, donc de la période scolastique. znamenalo, nebo pro ně bylo jedním z nejdůležitějších problémů se osvobodit od zděděného filozofického systému, to znamená scholastického. Il y avait un système philosophique qui venait donc des Grecs, d'Aristote. To byl systém, který církev katolická přijala z řecké filozofie od Aristotela, qui faisait appel naturellement à la raison, à l'intelligence. která se dotýkala samozřejmě rozumu, inteligence. Et ce système, bien sûr, ne donnait pas pleine satisfaction. A tento systém pochopitelně nás plně neuspokojuje. Et les protestants essayaient donc de se libérer de ce système. Protestanté se z tohoto filozofického systému chtěli osvobodit. Et ils essayaient aussi de se libérer de la tradition catholique romaine. A pokoušeli se také osvobodit od té katolické tradice. Mais bien sûr, ils avaient aussi besoin de ce système pour établir leur propre compréhension de la foi. Na druhé straně ovšem potřebovali také nějaký jiný model, aby mohli postavit, vytvořit svoje pojetí víry. Et pochopení víry. La réforme allait vivre cette tension très forte. A během reformace tady prožívali velké napětí v tomto smyslu. De définir une nouvelle théologie, de proposer une nouvelle théologie. A sice, aby definovali, formulovali nové učení, novou doktrínu, qui permettrait justement d'harmoniser et d'articuler la foi et la raison. Která by umožňovala vyvážit vztah mezi rozumem a vírou. Le protestantisme allait vivre cette tension entre l'intellectuel et l'émotion et l'émotif. A tak v té době protestanté prožívali toto velké napětí mezi tím duchovním a une tension entre la raison et l'émotion. Mezi rozumem a mezi citem. Et plus les protestants allaient intellectualiser, je dirais, l'expression de la foi, a čím více protestanté zdůrazňovali tu stránku rozumovou víry, moins ils laissaient de place aux émotions. Stále méně nechávali místa pro svůj citový život. Et c'est ainsi que tout ce qui avait trait à l'émotif, eh bien, était mis de côté. A tak všechno, co zavánělo něčím citovým, bylo dáno stranou. Et c'est peut-être aussi un peu notre héritage en tant qu'adventistes. Víte, my jako dědicové protestantismu, reformace, jsme toto asi trochu převzali. Nous avons vécu le même processus de développement intellectuel. My jsme prošli stejným intelektuálním procesem, vývojem. Il a fallu construire aussi rationnellement nos croyances. My jsme také v počátku našeho hnutí potřebovali formulovat naše věrouku. Il a fallu pouvoir les justifier. Museli jsme ji zdůvodnit, les expliquer, vysvětlit, historiquement, théologiquement, systématiquement. Historicky, teologicky, systematicky.
Et c'est ainsi que nous avons développé un programme scolaire important dans notre Église. A tak vznikl také náš výchovný vzdělávací program v našich sborech, v našich školách. Nous avons aussi nos intellectuels, nos docteurs. Máme mezi námi naše intelektuály, naše doktory. Il y a donc dans notre Église un fort aspect intellectuel. A proto v naší církvi je silně zdůrazňován ten intelektuální aspekt, Qui laisse peu de place justement aux émotions. který neskýtá příliš prostoru, příliš místa pro citovou stránku křesťanství. Et nous allons essayer très rapidement de voir ce qui s'est passé chez les luthériens, A tak velmi rychle se podíváme na to, co se dělo mezi luterány, chez les réformés, mezi reformovanými, chez les anabaptistes, anabaptisty, les puritains, puritány, les piétistes, pětisty et puis les wesleyens, les méthodistes, les derniers, les nôtres. a mezi metodisty, tedy stoupenci Wesleye, tedy to je hnutí, z kterého vyšel adventismus. On va essayer d'aller assez vite. Pokusíme se to proběhnout rychle. Alors tout d'abord les luthériens. Tak tedy nejprve luteráni. Durant des siècles, pendant des siècles, Během staletí la religion fut perçue comme quelque chose que les gens devaient faire. luteráni považovali náboženství jako něco, co se mělo dělat. Ils n'avaient pas besoin de beaucoup réfléchir. Nepotřebovali o tom příliš přemýšlet. On invitait, on demandait aux gens de faire, d'accomplir des rites. Prostě se vyžadovalo na lidech jenom, aby vykonávali určité rituály. Et bien sûr, cela avait développé un sens légaliste très fort. A to v lidech vytvořilo velmi silný smysl pro legalismus, pro zákonnictví. Et Luther a lutté justement contre le légalisme. Ale Luther samozřejmě bojoval proti legalismu. Et pour Luther, A pro Luthera tous les actes religieux qui donnaient l'impression donc d'être des choses à faire étaient suspects. tedy všechny věci, které se musely dělat, Luther se snažil odstranit. Les processions, Všechny ty povinnosti, tedy například procesí, le chapelet, le chêne avec le chapelet pour égrener les prières, potom také ty, no jak se to jmenuje, ten modlitební růžence. Děkuji. Růžence. les prières, Modlitby povinné, les moments de silence imposés, vyžadované, předepsané okamžiky mlčení. tout cela semblait des abus pour Luther. Tohle všechno pro Luthera bylo něco, co se mělo odstranit. Et c'est vrai qu'il y avait eu des abus en ce qui concernait les choses à faire. Je pravda, že některé věci byly zneužívány právě těmito nařízeními. Il y a des gens qui vivaient par exemple sur une colonne. Například byli lidé, kteří žili na nějakém sloupu. Il y en a eu un célèbre, Simon le Stylite, Například jeden, který se jmenoval Šimon Stylit, qui a vécu, si je me souviens bien, une cinquantaine d'années en haut d'une colonne. který žil, jestli si dobře vzpomínám, na asi 50 let na vrcholu jednoho sloupu. Il se séparait du monde. Prostě chtěl být oddělen od světa. Il pensait gagner le ciel de cette manière, A domníval se, že se takhle přiblíží k nebi. par des rites, par des actes. Prostě svými skutky, rituály. D'autres, eh bien, s'imposaient de ne manger que de l'herbe. Někteří zase si uložili, že nebudou jíst nic jiného než trávu. Certains se faisaient enfermer, emmurer dans des caves. Někteří se uzavřeli do kobek. Il y avait juste une petite ouverture pour leur passer quelque nourriture. A tam měli jen takové mrňavé okénko, kterým si nechávali podávat stravu. Et ces gens, eh bien, ont vécu ces superstitions pendant des années. A oni, tito lidé, žili v těchto pověrách během let a let. Il y avait bien sûr les flagellations, comme Luther, qui se donnait des coups de fouet. Byli flagelanti také, to znamená ty trapiči, kteří se mrskali, nebo mrskači se jim říkalo, že kteří se bičovali, podobně to dělal Luther. Vous comprenez que Luther s'est révolté contre ces pratiques. A právě proti těmto praktikám se Luther vzbouřil. Ce qui a intéressé Luther, c'était la réflexion, la compréhension. To, co Luthera zajímalo, bylo porozumění, pochopení, uvažování nad těmi Et věci. c'est ainsi que dans le monde protestant, A tak v protestantském světě la réflexion, uvažování, reflexe,
L'étude de la Bible était encouragée en priorité. Byla v prvé řadě zdůrazňováno uvažování, studium Božího slova. Il fallait étudier, étudier et encore étudier. Bylo to heslem těch protestantů, reformátorů studovat, studovat a znovu studovat. Et vous comprenez que de cette manière, le spirituel était laissé de côté. A pochopitelně, že tímto způsobem duchovní rozměr náboženství byl zanedbáván. Et c'est ainsi que, que l'historien Philippe Schaff, A tak historik Philipp Scharf, en parlant du séminaire luthérien de Wittenberg, když hovořil o luterském semináři, který byl ve Wittenbergu, signale qu'il n'y avait pratiquement pas ou qu'il n'y avait pas justement de dimension spirituelle. si povšiml, že v tomto semináři vlastně neexistovala žádná duchovní dimenze. Dans les milieux protestants traditionnels, on ne s'est pas intéressé aux questions spirituelles. V protestantském prostředí se prostě nezajímali o duchovní, o spirituální věci. Cela était laissé à la discrétion de l'individu. Chacun devait faire sa spiritualité. To bylo necháno každému jednotlivci, to byla věc prostě osobní, věc individuální. Il fallait étudier, étudier, étudier. Muselo se studovat, studovat a studovat. Il fallait raisonner, défendre la foi. Muselo se rozumně uvažovat, muselo se obhajovat Et víru. c'est vrai qu'il y a eu un exercice intellectuel très difficile, très lourd. A tak oni měli také cvičení velmi těžká, velmi náročná. Et je crois que dans notre Église, nous sommes héritiers aussi de cette façon de penser et de fonctionner. A jsem přesvědčen, že naše církev zdědila tento způsob pojetí v náboženství. Disons un mot maintenant de l'Église réformée. Řekněme si několik slov o reformované církvi teď. Là encore, il y a un auteur du nom de Kelsey, Tady také budu citovat jednoho autora, který se jmenuje Kelsey. admet que la tradition spirituelle fut perdue à l'intérieur des églises réformées. Který také hovoří o tom, že uprostřed reformované církve ten duchovní aspekt se vytratil. Il perdait justement cette dimension spirituelle. Prostě ta duchovní dimenze se vytratila. Et la question qui vient à l'esprit, c'est pourquoi? No a ta otázka, která nás napadá, je proč? Encore une fois, la réponse vient du fait que l'Église réformée était suspicieuse de tout ce qui ressemblait au formalisme, à des pratiques, à des rites. Odpověď je ta, že reformovaná církev byla velmi podezřívavá vším, co zavánělo formalismem. Pour un calviniste, Pro takové kalvinisty, pro nějakého kalvinistu, encore une fois, ce qui était important, c'était la compréhension et la signification de la parole de Dieu. to, co bylo důležité, bylo pochopení a význam Božího slova. Pas de place pour les pratiques spirituelles, pour les émotions. Nebylo tam místa pro duchovní život, duchovní praxi, pro cit. Et on reconnaît la rigueur théologique, la rigueur intellectuelle de Calvin. Připomeňme si jenom tu teologickou přísnost Kalvína. Calvin était un génie de la philosophie, de la systématique. Kalvín to byl genius systematické teologie. Il savait structurer, organiser sa pensée, expliquer la parole. On dovedl úžasně obdivuhodně formulovat, vytvořit systém teologický. Calvin était une mécanique cérébrale. Kalvín byl slavný, nebo byl to mozkový mechanik, by se doslova říkal. C'était une véritable Rozumový mechanik. une mécanique intellectuelle, effectivement. Intelektuální mechanik. Il devait avoir raison et il devait tout expliquer par la raison. On musel mít pravdu a všechno dovedl vysvětlit rozumem. Et on sait où cela a conduit Calvin. A víme také, kam tohle to vedlo. Lors d'un procès célèbre, Při jednom slavném procesu il a donné la priorité à la raison. dal přednost rozumu
et il a ordonné que l'on brûle Michel Servet. A dal příkaz, aby Michel Servet byl upálen. Calvin était un intellectuel, Calvin to byl intelektuál, froid. chladný intelektuál. Il ne succombait pas à l'émotion. Ten nepodléhal emocím. Il ne permettait pas l'émotion. On nedovoloval emoce. Il fallait avoir raison théologiquement. On vyžadoval, aby teologie byla zdůvodněna rozumově. Et c'est ainsi que l'exercice intellectuel pour l'Église réformée A tak pro reformovanou církev ty náboženská cvičení était pour eux un exercice ou un signe de l'obéissance à Dieu. byl vlastně takovým výrazem poslušnosti Boha. Étudier la parole était suffisante. Tedy studovat Boží slovo pro ně bylo dostatečné. Et tout ce qui était sentimental, spirituel, supprimé. Všechno, co bylo citové, duchovní, bylo vyřazeno. Mais nous devons reconnaître que les gens ont aussi besoin d'exprimer leurs émotions. Ale my musíme si uvědomit, že lidé potřebují také projevit své city. Nous avons besoin de comprendre nos émotions, de les exprimer. Měli bychom pochopit, chápat své emoce a měli bychom je umět také vyjádřit. Mais dans l'Église réformée, il n'y avait pas de place pour l'émotion. Ale v reformované církvi pro tohle to nebylo místo. Et nous avons aussi quelque part hérité de cela. I toto jsme svým způsobem zdědili v naší církvi. La spiritualité anabaptiste. Slovíčko také věnuji spiritualitě mezi anabaptisty. Les anabaptistes, eux, ont vécu une réaction à l'Église réformée. Anabaptisté byli svým způsobem reakcí na reformovanou církev. Mais là aussi, eh bien, dans leur intention de manifester leur spiritualité, Ale v jejich snaze vyjádřit svoji duchovnost ils ont aussi commis certains abus. se dopustili několika omylů. Pour eux, ce qui était nécessaire, c'était d'être coupés du monde. Pro ně to, co bylo nejdůležitější, bylo oddělení od světa. Et c'est ainsi que pour eux, le baptême, la prière, Pro ně křest, modlitba, le repas du Seigneur, la communion donc, večeře Páně étaient des éléments majeurs de leur parcours spirituel. byly tím nejdůležitějším v jejich náboženském životě. La prière était pour eux justement un moyen de se couper du monde, Modlitba pro ně znamenala oddělení se od světa. une manière d'exprimer la souffrance de Christ. Způsob, jakým vyjádřili stotožnění se s Kristovým utrpením. Et c'est vrai que si nous découvrons certains abus de l'Église anabaptiste ou des anabaptistes, A tak když teď si všímáme některých omylů anabaptistů, nous devons reconnaître qu'ils mettaient toute leur ardeur à satisfaire la volonté de Dieu. pak si všimněme, že i oni se snažili velmi horlivě konat, činit Boží vůli. Et peut-être que nous pouvons aussi reconnaître cela, que nous avons besoin de reconnaître la volonté de Dieu, Možná, že i my obéir à Dieu. jsme tohle nějak převzali, že také my se snažíme v prvé řadě konat Boží vůli. Et l'obéissance passe aussi par la spiritualité. Samozřejmě, že poslušnost jde také přes spiritualitu. Un mot maintenant de l'Église puritaine. Teď bych rád řekl několik slov o puritánech. Ce qui est intéressant peut-être chez les puritains, To, co je zajímavé na puritánech, c'est qu'ils accordaient une grande place, une grande attention à la famille. bylo to, že dávali velkou důležitost rodině. Ils voyaient cet aspect utile du développement spirituel à l'intérieur de la famille. Oni se věnovali duchovnímu životu uprostřed rodiny. Car il est vrai que si la vie spirituelle est bien sûr une question personnelle,
Je pravda, že když duchovní život je především osobní otázkou, elle doit aussi toucher la famille. měl by se taky dotýkat rodiny, rodinného života. Nous savons certainement tous qu'il est difficile justement de maintenir une vie spirituelle dans la famille. My si taky jsme vědomi toho, do jaké míry je obtížné udržovat duchovní život v našich rodinách. Et plus les enfants grandissent et quittent la maison, plus cela est difficile. Čím jsou děti starší a opouštějí domov, potom je tohle stále těžší a těžší. Mais il faut aussi savoir que les puritains eh bien, ont exagéré. Ale musíme si uvědomit nebo přiznat, že puritáni zde přeháněli. Au travers de leurs pratiques, ils voulaient, eux, changer le monde. Svými praktikami chtěli změnit svět. Et ils sont devenus intolérants, répressifs. A stali se naprosto netolerantními a začali vyžadovat a pronásledovat ty ostatní. Ils jugeaient, ils condamnaient leurs frères. Oni soudili, odsuzovali své bratry. Certains magistrats, donc puritains, imposaient des amendes. Některé úřady puritánů ukládali pokuty. Ils emprisonnaient les récalcitrants, donc ils les mettaient en prison. Své odpůrce věznili. Ils firent donner le fouet Dokonce je nechávali bičovat. et même pendir quelques incorruptibles. A některé nepoddajné dokonce věšeli na prostě. Et c'est ainsi que nous gardons une certaine image du puritanisme comme étant une religion intolérante. A právě proto možná, že toto ovlivnilo náš pohled na puritány jako na velmi netolerantní Et lidi. cela nous enseigne aussi que la vie spirituelle passe par la tolérance. A tohle nás učí, že duchovní život také musí jít přes toleranci. Et dans notre Église, nous devons aussi apprendre la tolérance, V našich zborech bychom se měli učit toleranci, qui s'accompagne d'une vie spirituelle authentique. Tolerance, která doprovází skutečný duchovní život. Et puis, il y a eu donc les piétistes, la spiritualité piétiste. Teď přejdeme k pojetí spirituality uprostřed pietistů. Les piétistes ont protesté justement contre toute religion formaliste, dogmatique, sans passion. Pietisté protestovali proti náboženství formálnímu. Ils ne voulaient pas d'une religion cérébrale froide. Oni protestovali proti náboženství, které bylo chladné, které bylo bez citu, které bylo jenom rozumové. Et là aussi, ils voulaient vivre une spiritualité au sein du groupe. A tak oni se také pokoušeli o duchovní život, ale tentokrát uprostřed skupin. Il était important pour eux que toute la communauté participe à la vie spirituelle. Pro ně bylo důležité, aby celé společenství se účastnilo duchovní zkušenosti, duchovního života. Et ce qui est intéressant, A to, co je pozoruhodné, c'est qu'ils ont compris que la spiritualité ne pouvait pas être séparée de la vie de tous les jours. bylo to, že oni si povšimli, že duchovnost není možno oddělit od každodenního života. Notre existence passe par la vie spirituelle. Naše existence vlastně má co dočinění s duchovním životem. Pratique. Naše víra by měla být a musí být praktická. La spiritualité est là pour nous aider à transformer notre être tout entier. Spiritualita by měla na pomoci přeměně celé naší bytosti. Et peut-être ce que l'on peut reprocher aux piétistes, Ale to, co bychom jim mohli vytknout, tedy pietistům, c'est qu'ils sont devenus tellement scrupuleux že byli tak úzkostliví, qu'ils sont devenus moralistes. že se z nich stali moralisté. Et la transformation de notre être ne doit pas nous conduire à devenir des moralistes. Proměna naší bytosti by neměla nás vést tomu, že by se z nás měli stát moralisté. Devenir spirituel n'est pas là pour juger, pour condamner les autres.
Tím, že jsme duchovní, neznamená, že budeme odsuzovat a posuzovat ty mais ostatní. au contraire pour les accompagner, pour les soutenir. Ale naopak, jim pomoci, jim pomáhat, je doprovázet. Et un dernier mot sur la spiritualité méthodiste. A nakonec spiritualita u metodistů. Nous sommes directement ou assez directement héritiers du méthodisme. My jsme přímo nebo dost přímo dědici pojetí náboženství u metodistů, tedy následovníků Wesleye. Et ce sont les frères Wesley qui justement ont développé le méthodisme. Byli to právě bratři Wesleyové, kteří položili základ metodismu. Et ce qui est intéressant, c'est qu'ils ont découvert la foi et découvert la dimension spirituelle dans un groupe. To, co je pozorodné, je, že tito lidé právě objevili důležitost spirituality, důležitost duchovnosti uprostřed společenství, uprostřed skupiny. Un groupe qui leur a permis de comprendre que ce qu'ils connaissaient, ils devaient aussi le porter au monde. A sice, že to, co poznali, co uprostřed té skupiny poznali, také měli předávat světu kolem sebe. La foi, la dimension spirituelle passée par les autres. Ta víra prožívaná osobně by měla být předávána také těm druhým. Ils ont été convaincus qu'ils devaient apporter, je dirais, dans un grand mouvement d'évangélisation, la parole de Dieu et la présence de Jésus. A oni byli přesvědčeni, že by měli být každý součástí velkého evangelizačního hnutí. Et la spiritualité de Wesley les a conduits justement à enflammer le monde. A tak ta duchovnost Wesleyho je vedla k tomu, aby zapálili svým způsobem celý svět. Et je crois que nous sommes fiers d'être les héritiers, je dirais, de ces gens. My jsme také dědici tohoto pojetí a jsme na to hrdí. En conclusion, quelles sont les leçons que nous pouvons tirer de ce que nous avons vu ce matin? Tak tedy na závěr, jaká naučení bychom si mohli vzít z toho, co jsme dnes ráno probrali. Nous découvrons que tous ces mouvements, y compris l'Église catholique romaine, sont passés par des phases différentes. Mohli jsme si povšimnout, že všechna tato hnutí, včetně katolické církve, prošly různými vývojovými etapami. Chacun était soumis aux influences du temps. Každá z těchto historických etap podléhala dění ve světě. La philosophie scolastique, Také skolastická filozofie ovlivnila le rationalisme du siècle des Lumières. Racionalismus, tedy rozum, věk rozumu v době osvícenecké. Et ce qui est intéressant de découvrir, c'est de voir que malgré la pression philosophique, A to, co je zajímavé, je si povšimnout, že navzdory tohoto tlaku filozofického, který přicházel ze světa, malgré le raz-de-marée du rationalisme, navzdory tomu tlaku racionalismu, qui tendait à remplacer la soif spirituelle par la raison, který se pokoušel nahradit tu duchovní touhu, tu duchovní žízeň rozumem. il y a toujours eu des groupes, des communautés qui ont voulu être les champions de la spiritualité. Byly zde vždycky skupiny lidí, kteří se chtěli stát jakýmisi přeborníky v duchovnosti. Ces groupes n'ont jamais abandonné l'idée de la vie spirituelle. Tyto skupiny nikdy se nevzdaly myšlenky v prohloubení duchovního života. Et c'est vrai que si aujourd'hui nous pouvons voir qu'il y a des dangers dans certaines orientations spirituelles, A i dnes, když jsme si vědomi nebezpečí, která jdou z těch různých duchovních orientací, le plus grand danger est probablement bien, de ne pas s'en occuper. pak si uvědomujeme, že to největší nebezpečí je být ke všemu tomuhle lhostejný a Et nezajímat. notre responsabilité en tant qu'Église est justement de retrouver la foi de nos pionniers et la vie spirituelle de nos pionniers. A to, o co bychom měli především usilovat, je znovu objevit tu horlivost našich pionýrů,
kteří toužili prožívat svoji duchovnost. Et certainement, dans notre Église, il y a encore beaucoup de place pour la dimension spirituelle. A zvlášť v našich zborech je dneska ještě mnoho místa pro duchovní život. Je vais m'arrêter là pour ce matin. Já dnes ráno bych tady skončil. Mais peut-être que vous avez des questions ou des réactions. Možná, že máte nějaké otázky nebo nějaké reakce. Peut-être que vous avez envie de vous exprimer, de dire comment vous percevez la spiritualité, comment vous vivez cela. Možná, že máte chuť také vyjádřit, jak vy tyto věci vidíte, jak je chápete a možná, že to chcete i vyjádřit. Et peut-être que vous êtes tellement fatigué que vous n'avez plus envie de parler. A nebo možná jste už tak znavení, že už nemáte chuť vůbec nic ani mluvit. Cela va peut-être venir encore demain, parce que demain nous allons parler justement de l'histoire de l'Église adventiste dans le domaine de la spiritualité. Možná, že to přijde až zítra, protože zítra budeme hovořit o spiritualitě v historii adventismu. Et je crois que là, il y a une réflexion très, très intéressante et très importante pour notre Église. A tam se domnívám, že dojdeme k mnoha důležitým zjištěním. Mais je voudrais quand même vous donner la possibilité de dire ou de parler si vous avez envie de dire quelque chose. Přesto bych vám rád nechal ještě místo k vyjádření vašich otázek nebo připomínek, pokud k tomu máte chuť. Sinon, oui. Concerne le défi catholique et le défi protestant, Pokud se týká o tuto výzvu katolíků i protestantů dnešní doby, chacun vit bien sûr selon son histoire, selon sa tradition, sa vie spirituelle. každý žije ve své tradici a ve své duchovní tradici. Alors encore une fois, la spiritualité catholique ne doit pas être notre modèle. Katolická spiritualita, ještě jednou opakuji, by neměla být naším vzorem. Je crois que notre Église peut, sur la base de la parole de Dieu, développer, je dirais, ces principes de vie spirituelle. Znovu opakuji, že katolická církev se snaží dneska dát důraz na biblické učení. Mais ce qui est sûr, en tout cas, c'est que les catholiques ne sont pas du tout indifférents, les catholiques romains, ni même les protestants ne sont plus du tout indifférents à ce qui se passe dans le domaine spirituel. Ale o tom jsem si jist tím, že ani katolíci, ani protestanté nejsou lhostejní k tomu, co se děje dnes v duchovním světě. J'ai ici un article Mám zde jeden článek, qui est écrit par Chris Hingley, který napsal Chris Hingley, qui dit que la spiritualité est devenue un sujet dont les protestants parlent énormément. Tam je řečeno, že duchovnost se stala předmětem, o kterém protestanté stále více a více hovoří. Et cela même dans les séminaires protestants. A dokonce v protestantských seminářích. Alors nous découvrons que pour les catholiques, il y a une très longue tradition. Tak tedy my jsme si řekli, že katolíci zde mohou navázat na velmi dlouhou tradici. Que pour les églises protestantes ou le protestantisme, ils essaient de rattraper le retard. A že protestantské církve se pokoušejí dohonit svoje zpoždění. Et j'espère bien que l'Église adventiste aura sa place justement dans les propositions qu'elle fera pour développer dans ses églises, dans ses écoles, la vie spirituelle des croyants. Já jsem přesvědčen, že adventistická církev bude mít co nabídnout ve svých školách i v tomhle smyslu. Je crois que nous avons été trop longtemps silencieux dans ce domaine. Domnívám se, že jsme příliš dlouhou dobu v této oblasti mlčeli. Et je découvre depuis quelques années A během posledních let que cette dimension spirituelle est en train de revenir dans nos églises et cela est bon. si můžeme povšimnout, že tato touha po spiritualitě se znovu vrací do našich sborů a to je dobře. Car nous ne sommes pas sauvés par la théologie.
protože teologie nás nespasí, Nous sommes sauvés par la relation que nous avons avec Jésus-Christ. ale spasí nás vztah, který máme s Ježíšem Kristem. Nous devons rencontrer le Seigneur. Měli bychom toužit se setkávat s Ježíšem, s Et nous Pánem. devons essayer de développer tous les outils possibles pour que cette rencontre soit la meilleure possible. A měli bychom využít všechny prostředky k tomu, aby toto setkání se mohlo uskutečnit. Que nos cœurs, que nos esprits soient ouverts et sensibles à la présence du Seigneur. Aby naše mysli, naše srdce byla otevřená a citlivá k působení Božího ducha.